Nezaměstnanost v Česku ke konci dubna stoupla na 3,4% a meziměsíční nárůst byl zaznamenán ve všech 77 okresech. Bez práce ke stejnému datu loňského roku bylo v Moravskoslezském kraji něco přes 37 tisíc osob, nyní je to o více než 4 tisíce osob víc. Oproti stavu ke konci března 2020 je to nárůst o více než 3 tisíce osob. Mírně klesl také počet volných pracovních míst. Nyní jich je v našem kraji 15 000, 41 a tak na jedno volné pracovní místo v průměru vychází bezmála 3 uchazeči. V rámci našeho kraje byl zaznamenán největší meziměsíční nárůst nezaměstnaných v okrese Nový Jičín. Na konci dubna bylo na Novojičínsku bez práce 3676 lidí, míra nezaměstnanosti se zvedla na více než 3,5% a v nabídce bylo přes 2000 míst. V Kopřivnici se v dubnu nově registrovalo 155 uchazečů o práci, celkem jich je 1116 a podíl nezaměstnaných osob dosáhl téměř 4%. V nabídce je 773 volných míst. Největší zájem na trhu práce je o slévače, svářeče, obsluhu zařízení na zpracování a povrchovou úpravu kovů, mechaniky a opraváře strojů a zařízení, řemeslníky a montážní dělníky.